V Hoxtru vyrábíme krobové vložky od roku 2009 a po celou tu dobu je naší snahou udržet tradiční hodnoty, fungovat především jednoduše a efektivně. To vše bez okázalého vystupování, nějaké přehnané strategie a neosobního kontaktu. Jedním z našich klíčových partnerů v oblasti logistiky a spojovacího materiálu je společnost Bossard. Jejich automatický váhový systém SmartBin nám pomohl získat přehled, optimalizaci a výrazné zjednodušení v dodávkách. Díky automatickému Kanban systému od společnosti Bossard si mohu lépe plánovat denní agendu. Program ARIMS mi navíc přesně vygeneruje jak inventuru, tak zobrazí celkový pohled na skladový sortiment. Oceňuji, že technici společnosti Bossard byli díky službě Assembly Technology Expert schopni zajistit správnou povrchovou úpravu spojovacích materiálů pro dokonalý vzhled našich výrobků. Velice si vážím dlouhodobé spolupráce se společností Hoxtr. Jsou to maximální profesionálové, mající pro detail a při každé své práci jdou do hloubky. Námi poskytnuté logistické řešení SmartBin zde našlo plnohodnotné a efektivní uplatnění. Naším cílem není být největším výrobcem. Zákazníkům prostě nabízíme produkt, který je perfektně funkční a propracovaný do posledního detailu. Kvalita byla, je a bude pro nás priorita číslo 1. My totiž nevyrábíme problémy, my vyrábíme Hoxtr.